Nadšenec, začiatočník či profesionál, na Smartware.sk nájdeš drony, akčné kamery a e-boardy. Tvoje dokonalé spojenie s technológiami. Smartware.sk. Vítám vás u dnešního testovacího videa. Opět tu máme DJI Avata 2. A mě teďka budou zajímat dvě věci. Je tady skoro soumrak a bude mě zajímat jedna věc. Jestli spodní senzory už budou hlásit horší světelné podmínky, když tady zaletím do lesa. A druhá věc je, jak daleko se dostanu na ten signál Okusyn 4.0 v CE módu, tady když poletím lesem. Jo? Pamatuju si, že když jsem takhle testoval Avata 1, tak v CEčku jsem se dostal na nějakých 170 metrů a pak už jsem se musel vracet. Uvidíme, jak to bude tady na Avata 2 s Okusynkem 4.0. Zahájím screen. Tady v brýlích uvidíte tam kompletní telemetrii, jak mě slábne signál. Samozřejmě nepoletím až do výpadku signálu, ať už řídícího nebo obrazového, poněvadž mám sice nastaveno při ztrátě signálu přistání pro jistotu a pak bych si to podle GPSky našel, ale bude lepší, když už budu vědět, že je to špatný, otočit se a doletět zpátky. Zároveň jakoby i vyzkouším v lese, v hustém lese, jak bude GPSka přesná a jak bude fungovat. Takže jdeme na to. Na to jsem strašně zvědavej, jestli to aspoň na těch 170 metrů daleko doletí. Samozřejmě poletím na ten kontroler, na který to lítá, protože zatím FPV kontroler nemám a ani ho mít nebudu. Takže necháme běžet záznam. Připravím si tady brýlky. Trošku si to tady takhle zešteluju. Poletím v normál módu. No a myslím, že můžeme odstartovat. Takže jdeme na to. Tak, odstartovali jsme, výborně. 22 satelitů. A zatímco v lese už je takhle jakoby docela šero, tak tady ta kamera je tak ambient light to weak. Už vidíte, že mě to teďka hlásí, že mám špatný jakoby osvětlení. Nicméně 22 satelitů v lese je super údaj. A teď tady takhle prostě poletíme. Musím říct, že v lese je opticky mnohem víc šera, ale ta kamera tady bez problémů si s tím poradí. Takže citlivost té kamery za horších světelných podmínek za mě je velmi dobrý. Tak letím krokem pěkně na pohodičku. No a jsme daleko, 55 metrů. Zatím plný signál, tady říkám, u Avata 1 se lítá na 50 megabitů za sekundu, tady máme krásných 60, zatím prostě naprostá paráda. Tak, home point samozřejmě vidím, takže snažím se letět furt rovně, protože vím, že pak přiletím na takovou jakoby mítinu. Tady je druhá cesta, to si pamatuju, super. No a jsme 99 metrů daleko a už nám to klesá, 60 megabitů za sekundu, už to máme na, paráda, už to zase vyrostlo na 60, takže super. 2 metry nad zemí, počet satelitů je stále nad 20, což je úplná krása. No. Tak. 25 megabitů, 30 megabitů, nádhera. Takže já si myslím, že hranice 170 metrů bude 100% pokořená. Teď se jenom podíváme. Ano, tady je háčko, tam letíme domů. Super, můžeme pokračovat dál. Tady vpředu, tam vpředu už vidíte tu mítinu, ke které já jsem lítal s tou Avatou z první generace. Tady vím, že to potřebuju trošičku přizvednout, protože on se ten svah pak mírně svažuje dolů, ale pořád krása. Řídící signál na třech čárkách ze čtyřech, 170 metrů, takže za mě pozor. Teďka, jakmile se objeví ta oranžová čárka, nebo to oranžový ze spodu, tak nám to hlásí, že už mohu
vyletávací signál. Třeba teďka mám datový tok 17, 16 megabitů za sekundu. Ano, teďka už jsou tak jakoby na hraně. Takže já teďka využiju toho, že zkusím vystoupat trošku nahoru, jestli se to nezlepší. No, a jsem na 180 metrech, to znamená, teď se to zvedlo na 26 megabitů, tak poletíme ještě kousek dopředu, tady v té výšce, ale vidíte, že teď už člověk musí být opatrný. O, co jsem si to vybral za terén, 13, 14, 15, 17 megabitů, no, doletěl jsem s Avatou až tam na tu mítinu, což je nějakých těch 390 metrů, tady, když jsem v klidu, tak jsem na 22 megabitech, když se dám do pohybu, padá to, ale pořád si myslím, že RC je dostatečný, tady ovladač, ale HDčko už nám teďka je na těch 17 megabitech, ale dobrý, pořád, podívejte se, 200 metrů v lese, já bych řekl, že super, takže se teďka v klidu otočíme, jestli se nám ten, no a zůstává nám po otočení datový tok 14-15, už to nebudu pokoušet dál, mně se nechce chodit prostě 200 metrů do lesa, jako když už je tam šero. To znamená, teďka vidíte, že už to na obrazovce svítí stále, že mám těch 12-14 megabitů, občas se to vylepší, nebudem to pokoušet. 200 metrů si myslím pro Avata za těchto podmínek super, takže teďka už můžu letět v klidu zpátky na háčko, který tam jasně vidím. Mám tam tu zaměřovací, ten zaměřovací kříž. No a jak se budu blížit k místu, tak už zase se mě ten datový tok bude zvedat. Takže 200 metrů je velice dobrý výsledek, si myslím, na CE mode. Mohl jsem letět dál, dostal bych se třeba na 220 metrů, ale to už si myslím nehraje roli. Každopádně, takhle jak vidíte, tenhle ten les, není problém, abyste do něho těch 200 metrů zaletěli. Jo? Za mě prostě dobrý výsledek. A hlavně oceňuju tu kameru, která je velmi citlivá a opravdu vidím z kamery podstatně líp, než kdybych tam šel na oči. Jo? Vlastně úplně jsem to kopíroval u země, teďka už letím nahoru. Já jsem více tady vlevo, ono to potom to háčko se upřesní. Protože i kdybych letěl ve větší výšce, tak bych si podle mě nepomohl. Jelikož podívám se na reál, už je fakt v tom, já vám pak ukážu na závěr, jaký šero v tom lese je, oproti té kameře, kterou vidíte tady v tom DVR-ku. Mě to přece jenom nedá. Já udělám ještě tady takovouhle věc, že se otočím kolem toho sloupu stromu, vystoupám trošičku víc a ještě poletím jednou v trošičku větší výšce, zhruba tady v těch 14 metrech. Jestli se čirou náhodou nedostanu trošičku dál a nebude ten obraz lepší, jo? Na té vzdálenosti těch 200 metrů. Samozřejmě tady už vidíte v telemetrii, že to hlásí, že to osvětlení je fakt špatný, což by mohlo mít vliv potom na senzory, na přistání. Jo, ale třeba teďka letím v té výšce 14 metrů a jsem na 180 metrech, jsem na 24 megabitech za sekundu, takže větší výška mě vylepšila datový tok, ale pozor, jsem na 200 metrech a už mě to zase padá na 14 megabitů. Jsem na tom stejném místě. Super, ne, tak větší výška nám nepomohla. Oh, co ten strom, dobře. Tak a letíme zpátky domů, takže dvakrát jsem se dostal na 200 metrů vzdálenosti. OK, nebudem to pokoušet, letíme, dokud ještě je trošku světla. A na závěr tohoto videa vám samozřejmě ukážu ještě opravdu, jaký šero v tom lese je, v čem jsem letěl, abyste měli to porovnání ohledně té citlivosti té kamery. Jinak znovu opakuju, to řízení je tady tím joystickem naprosto přesná záležitost, výborná záležitost.
reaguje to velice přesně, takže jako není žádný absolutně problém. Takže pokud nebudete potřebovat jakoby lítat ostrý akro a plný manuál, tak tenhle ten ovladač vám musí bohatě postačovat. No, doba letu 8 minut, 60% baterky, jako pohodička. No a samozřejmě, když už jsou tady v tom lese, třeba teďka tady na té mítině, a vyberu si takhle kolečkem flip, tak jelikož je k dispozici, tak když teďka takhle udělám povel doprava, tak mě to udělá na místě krásný flip, doleva a samozřejmě i dozadu a nebo i dopředu. Takže i za zhoršených světelných podmínek koukám, že na tohle senzory vliv nemají, což je logický. Takže v lese můžete dělat tady loopingy. Určitě bych tam nedělal drift, jo? To byste mohli dopadnout špatně. I když je tady prostor a dáte drift, ano, a poletím takhle pomaličku a počkám na ten volný prostor a dám to, tak i na malém prostoru v lese jsem schopnej normálně ten úkon udělat. Samozřejmě musím letět pomalu, musím vědět, kolik prostoru je za mnou, ale dívejte se, jo, normálně se tady dokážu stočit. Tak, bych řekl, že toto by stačilo a já už teďka jenom přistanu. Tak. Takže tady jste viděli v reále, jak jsem se krásně dostal 200 metrů s Avatou dvojkou na tom CEčku ve Okusinku 4.0 daleko. A teďka vám ještě půjdu ukázat, jaká je tma v tom lese, abyste viděli ten rozdíl. Jo? S tím, že teďka udělám jednu věc, že vypnu automatiku. Teď jsem to trochu stmavil. A teď se půjdeme podívat do toho lesa, abyste měli nějakou představu, v čem jsem letěl. Jo, ono to teďka moc není vidět, on ten telefon to trošku zkresluje, no ale jak si můžete všimnout, tak moc světla v tom lese není. V tomhle tom jsem letěl, už to přisvětluje telefon, takže za mě Avata si s tím poradila velice dobře. No a já bych řekl, že se můžeme pro dnešek rozloučit. Něco mě kouslo do hlavy. Asi nějaký mušky? Nic, nebudu to zdržovat. Moc vám děkuju za to, že jste se dodívali na tento test až do konce. Já bych řekl, že můžeme být všichni spokojení za tím, jak Avata funguje. A my se samozřejmě uvidíme u nějakého dalšího testovacího videa tady. Mějte se pěkně.